Nebudu ukazovat denci, ukážu jenom full skinny, ok? No! Oh, kam ten týpek má nejlepší reakce, tak rychle se stihnulo točit. Doufám, že jsi nedal splash a budeš čupět na háji, kámo. Tak byl fakt p***met. Ježiš, co to je za nulo, kámo. Ok, říkám dopředu, jestli tenhle týpek bude mít 0 earnings, tak by si měl smazat Fortnite legit. A začít žít život normální. Já mu dám max damage. Ty k***o, pojď sem! Get the f*** out! MER AA 2.0. Vyhledejte jeho nick, kolik má jinings, žijte. Vyhledejte ten nick. Nice. Vortex jak poslal ten nick, vyhledejte, asi má nějaký jinex. Když dáš 3 kily, pošlu byty. Ok, posílej. Posílej, jinak když vole, si sednou do gatí, do tepláku vole. Na doživotí. Tak ještě jeden, pojď máš byty. Však už mám 3 kily vole, posílej. Jo, on má díle asi týpe, co? Do jailu, vole. Jde do jailu, týpeček, do Azkabanu. Ne, aj šabla bra. O, to jsem dodzigal. To jsem dodzigal. Mocek klasik, on je nakažený. On je nakažený. Náš Grand Royal. Kamo, mi něco zase robíš, do p***i. Proč jako tam ti nejdou hrát? Čau, Kalus. Ty p***i, to je extra magic. Vy 300 fakt je extra, ty p***i. Se stampem a jiným biznismenem. No tak to ty piče, jak to musíš dát, ale už. Kamo, nevím, prejzi, já jsem včera stejně četl na Twitteru, že všichni si strašně stěžují, že to je mrtka. No jako je to mrtka, jako doslova ty piče. No je to top 8 a pak prostě ještě musíš dát win, ty kot. Za nevím kolik her. To co měl? To co měl? Jako, když hraješ celý ten cup, že musíš dát kámo win, jinak vole, to hraješ zbytečně a máš to plný, no, tak to jako pěkně čupat. Boom! Týpeček. Ahoj. Čau, zvětr se, dík za 50 bitů. Tak kde je ten týpek s těma bitama za ty killy? Každý tam hraje jak Vortek. Co? To jako tam hlavně může hrát dosa dokoliv, že jo? Přesně tam prostě může zjít kohokoliv. Dík, zvětr se, dík, čus. Hej, čete, má tam ten týpek earnings, jak jsem říkal, abyste se podívali. Jak hrál jak největší nula, zajebal jsem ho. 49 PR, ty p***o, legit. Go touch some grass. Ono, že 6 lidí ještě. To jsi neřek. Kamo, tak legit viděl jsi, jak hrál.
Oj. Nikdo teda se asi pásá betu. Ne. Ha. To jak se hýbe. To co je? Ok, tohle že nemal být real člověk. O. Dobrý, tohle už je real člověk. Jo, jaké unlucky bráško. Nikdo teda se další pár betu. Jde to dřeto takzvaně. Nebo už mám víc pijána, jako dosla mám, ale... A mě už dropnou... Mě už dropnou všichni... Mě už dropnou všechny PR, že jo? Přenahraju kapy. A jak mě dropnou všechny PR, tak budu nejlepší hráč z 0 PR. Ježiš, na to nastíhám. Já jsem si chtěl vzít ten jeden splash. Hrál jsem s Bubákem, ne? Já jsem hrál Trio Cash Cup s Bubákem a s Necrosem 2019, ne? Ale to bohužel Bubák byl ještě v tu dobu, takže mě nemohl pozáhat jeho první jednak, s mojím prvním jednak. Na to bych mal bych zrobit Halen Classic a udělat svoje video. Hrál jsem v roku 2019 Cash Cup s Bubákom. A 9 minut bych mluvil o tom, jak jsem hrál s Bubákom. To by bylo ale jak free content. Jako co dělá on je v té bejšce nebo co? To je hlava nebo metal? Kámo, jebe ti! Jsi z***l na hlavu leží, ne? Co mi dál jako? Jako v té base nebo kde? To nechápu. Snad vezmu Big Shield a jdu je pušnout, kompy. Neskapal. On neměl Big Shield. No pojď. Ježiš, on je tady. Ne! Mě se tam nepostavila. On má nula. Ok, takže. Nebudu ukazovat denci, ukážu jenom full skiny, ok? Tohle jsou full skiny. Mám full battle passy od season 3. Season 2 jsem se bohužel nekoupil, i když jsem mohl, protože jsem dement. Takže mám jenom od season 3 full battle passy. A ze season 1 battle passu mám ty free věci. A ze season 2. Ale to nemám full. Full skiny. Backblingy, to jsou ke skinům, to nemá cenu legit. Full pickaxy. Což je, nevím, z battle passu a jenom ty vole dobrý z shopu. Který je reálně tak 10. Pak mám glidery, ty mám z battle passu a tak 10 koupených legit. Mám Travisco glider. Mám glider toho kontroverzního rapera. Mám Mako. Kámo, mám Mako. Mám Mako, chápete? Mám Mako. To legit nikdo nemá. Ok, a nastavení. Performance. Tohle by the way to nastavení, co když držíte Ečko, že chcete vzít zbraň, tak vám tu zbraň vyhodí rovnou z inventáře. Na to se ptáte vždycky. Hood, senská, mám 800 DPI. Zvuk. Bindy. To asi nikoho nezajímá, tady tohle to stopněte, kdyby to někoho zajímalo. A to je full nastavení.